Nazdar, tady Grizzly z Gran Turismo Gameplays u dalšího videa z Minecraftu. Tohle tady leží proč? Jak vidíte, tak mám úplně dům někde jinde. Protože jsem se přestěhoval, to je vypadá tak líp, že jo. Určitě mě chápete. Tam tu starou, tamto starého šmejda jsem rozkopal a místo něho tady vyrostlo, ne, místo toho jsem rozkopal a postavil jsem něco jiného. A jinak dlouho nebyl díl z důvodu, že jsem to přemísťoval a scháněl jsem vlnu. On chtěje? Ne. Ach, škoda. Asi jste si mohli povšimnout, že mám Faithful, ale... čum, budu sát truhla. Já jsem už vlastně vybíral. A... tu jsem to už taky vybral. Co to? Tu jsem to vybral, že jo? A... co my dneska budeme dělat? Já bych se asi potuloval nějak venku a... byl jsem těžit ještě a nějak víc mě nenapadá, co jsem dělal za kamerou. A... takže... jenom vybereme vesničany. Správný cikán. Jinak toto není klasický Faithful, to je 64x64, takže ještě detailnější. Tak. Žádné stopy. Jak ty nevyrostí, kosit nebudu. Nemá cenu, sice padne víc semínek, ale... koho to zajímá? Dobré. A... všechno. Tak, proč tu nemáte torč žádnou? Co? Kde jsou vůbec všechny vesničany? Ty jado. Tak taky není. Mosko, sežratost. Ne, tady jsou. Oh, partyard! Partyard! Oni mají malýho. Šel. Nemají, to jsem vzal. Jsem to ale. Bych neměl fetovat. Vítám tě, pane nos. Já jsem si říkal, že tady nejsou pomalu nějaký zombíci. A tamhle je pan. Ty vole. Tohle uchyláci, co to takhle postavil. Takže jsem to tak vygeneroval. Určitě nemůžete. Počkejte, já si dám ten pán menší. Že sleduju kratší pokles FPS, jsem kouknu do konzole, jak je datum. Dobré, máme. Oh my, hezčí fond. Ten zabil toho uchyla, co tady kopal. Ani nevím, kde je. Kde je? Uchyla! Ty dveře jsou moje. Nejsou. Ještě tady někde další uchyl. Ty pozeranti! Pardon. Mám kryt, ale to sereš. Svině! Srana urvaná. Ty vole. Pardon, jako... jsem naštvaný, že se mi to Minecraft prostě... posekává. Se nechápu, jako čem to bude. Já jsem dřív natáčel... normálně taky s texturpackem to není. Sakra. Ano, ne, vypil jsem si smutvar. Tím to je. Tak. No mu říkám noční tolky. Zdravím tě. Měl bys odejít. Nemám tě rád. To je fakt. Čes. Praso. Ježiš, glowstone. Ty... hele, parchan. No, tady je takhle schovaný. Jsem si říkal, že tady je někde skeleton. Minecrafte, nedělej mi to. Prosím.
Tak, užij si soukromí. Dělej si tady třeba menší fapik, mi to je jedno. Jedeme dom. Ale. On chodil po boku. To je ale pošuk. Jo, baví mě to o něm mluvit prostě. Jsem to prostě já. Oči! Oči! Jo, asi jste si všimli, že mám víc železných itemů. A vlastně, že jsem byl těžit. Já si vždycky něčem zamyslím, že no. Aha, já jsem si normálně myslel, že to je nějaký zmutovaný skeleton, že jo, to byla kráva obyčejná. Jenom já jsem se dal pozor na creepery. Pokafejsi. Tady mám železo. Ty už jsme našli v čestě. A udělám si... Nebo víte co, já si to nechám, pak si uděláme cookies party. Jo. Dělám si trochu delší díl, budeme trochu zkoumat a já helmu bych si mohl udělat. Tak. Tak špatný v tom craftění. A tohle není normální. Tohle není v normálním Minecraftu, pokud víte. To je můj mod. Epický, úžasný. A já vám ho ale neukážu. Jakož ani nevím, jak se craftí ta NPC wand. Já vám ji klidně můžu ukázat. Pardon. Já vám ukážu vlastně, co ten mod dělá. Vytváříte si NPCčka a teďka jsem jich udělal moc. A s tím asi můžete dělat, co chcete, ale to sem nepatří. A ty táhni. Tebe si zase vypnu. Tak aspoň, že jsem vám ukázal, co to je za mod. Druhý mod, ten Watered, každý zná. No, to jsem se ani... Tak, ale Minecraft už mě zlobí. Co to? No to si musím screenshot. To je uchylný. Tak a my se vydáme tímto epickými hory. A mohli bychom se pak podívat pod horama, jestli náhodou není nějaké emeraldy, protože v horách jsou fakt na každém kroku. Na serveru jsem jich našel asi 12 v jedné jeskyni pod zemí, takhle jako od Extreme Hills. Jo. A tady máme pobřeží. To je kravičky. Já tě nebudu zabíjet. Asi vás pak budu množit. Rozmnožím vás s prasetem a budu mít prasokrávu. Samozřejmě, že to takhle nemůže fungovat, ale proč ne? Tak. Co jsme se dostali? To nevypadá tak špatně. Voda! Tak. A... Tak. Já nemůžu najít nic jiného než Extreme Hills. Remente? Podlamen. Jo. Já se vrátím zpátky domů. Koule. Slepice. Slepice. Vajce. Vejce. Správně nyní. Aha, já jsem se ztratil. Jo, antiorientační smysl. Vyhrává. A kdo by si se mnou plácnul? S tím mým neorientačním smyslem. Jo. Bomba.
No, asi pak za kamerou najdu cestu zpět. Ten skyt umírá? Mě ho sežrali. What the fuck? What? Jako pak, že umřel. Já musím je tak řvát do uší. Já se jenom zvýším hlasitost. No. A pokračujeme v naší výpravě. Zatím je to výprava za ničím. A jeskyně. To zní jako plán. Jo, to je asi nějaká fake jeskyně. Ale železo berem. Železa není nikdy dost. Ale když už máte všechno, tak železo už na něj úplně kakáte. A jo, aha, tak to byla jeskyně. Jako prase. No, možná prase je větší než to jeskyně. To je pořádně nažraný. Já jenom zabiju ty slepice. Jelikož v nich máme pírka a ty se hoděj na šípy. Ani jedno mi nepadlo. Hej, slepice. Něco se zlobí myš. Jo. Další. Je fajn. Všichni mohl sekat tu sekerou, že jo. To tam nebezpečné. Já myslím, že jakýkoliv nástroj zabije slepici na ránu. Tam nejdu. A železno. Jo, tam jdu až dolů. Hodně to tam vypadá, už tam chrčí zombie. Ty jo, to je díra. Ty jo. Ne, on to je někde zombie. Jo, aha, on je tamhle. Já jsem myslel, že na mě někdo jde zezadu, mě tam schodil. Bo by mi udělal něco jiného nepříjemného. Jo, to se nedostanem. Není nikdy dost. Ty, to bude docela dobrý díl, to je jako na dlouho, no. No, mě to nezajímá, jste mi odběratele. Vlastně já žádnýho. Fail, no. Tak já natočím pár modů, ať se trochu zvedne sledovanost a pak rozjedeme zase. No, já budu pořád natáčet ten let's play, snad se na něj někdo aspoň koukne. A bude to... ještě bych chtěl něco zkázat. Korkymu, jestli něco nenahraje, já fakt na ní už se vykakám a... Au. Čus! Ja, blbečku. Ups. Tam má nějakou pomůžku, hajzl. To je jeskyně. Hehe, blbečka. Blbeček! Sakra. Fail. Chtěl jsem, aby pomalu schořel. Zlato. Příští díl, jestli ne do diamantu, se vydám do Netheru. A bude sranda, protože já v Netheru vždycky schořím. Nebo prostě... Jsme na dně díry. Halika, na mě půjdou zombie. Ze všech stran. Lagy pitomé. Ne! OK. Slávě bojem. Kdyby mě tam někdo schodil.
Jak moc železo? Už to vidím, za chvíli na mě někdo skočí ze zhora. Já se zombie nebojím, víš? To říkám tomu zombíkovi. Mě chce spápnout mozka. A když by se mu asi nepovedlo. Skelda. Jinak Seed je troll. Malý troll normál. Au. Proč už tak frekventovaně? Asi bych mohl začít brát tercu, jako žádnej nemám. Teď tam stejně schodím, hajzle. Yes. Bot. On je tam chudák chycenej. Už si tam zůstaň blbečku. Tak. A to mi je vlastně vůbec k ničemu. A uděláme si zlaté méž, budem like a boss. Redstone tebe nechám, ty seš u lávy a... Já vím jak já láva, jaký jsme to velcí přátelé. Je tam další uchylák. Jo. Hele. 11. To nemusí být dost tak bezdiamantová zóna, ne? A mě docházejí torčky. Moc jsem to píru, ne? Tak jsme se prokopali někam. Kde? Ty jsi šalevu. Takhle se upálil. To je chyba těch netopírů, oni si prostě vletějí do lávy. Zase. 17 zlata, co s tím budu dělat. Hele. Moc rychlej. A tebe můžu zadělat. Jo, ale já potřebuji nějaký kobl, abych se mohl vrátit zpátky, že jo. SKSkinka. Si stáhnu race minimap a dám si sem waypoint. Jakož race minimap je cool. A je to pro lamy, který si neumí zapamatovat cestu. Já jsem na to jako stavěný. Tak, ne. Prokletí. Tohle další blbeček, ani se nemí trefit. Tyjo. Hele ho. Hajzla. Jehehe. Blbec. Tak, tady radši riskovat nebudu. Jsem to na ně, jako oni se prostě upalujou takový sebevrazy. Tady prostě nalítávají do té lávy, jako by se nic nedělal. A já jsem zapomněl, odkud jsem vůbec přišel. Cože, někde od té lávy, že jo? Tam jsou dva, no jenom jeden. Jenom se tady koukne, tu nejsou nějaký dia. Ahoj. Aha. Což mě teďka dobře potřebuje. Tak. Dia? Ne? Vážně? Obří jeskyně. 0 diamant. Slyšel jsem dalšího skeletona. To není vůbec fajn, skeletoni nejsou cool. Jsou možná tak otravní. Já už si pamatuju. Tady je ta láva. Už jsem tam chtěl skákat jako ninja. A já bych si taky jako ninja zaplaval. Tamhle, jak je ten Grave. Že jo? Já nemám dost kostek na návrat. Aj. Je tak rajta. Jo, jasné.
Tak to je bomba, no. A budu cestou sbírat nějaký vhodný kostky. No, vhodné. Vhodná kostka, co je vhodná kostka v Minecraftu prostě. Tento díl už je docela na dlouho. A nenašli jsme dia. Já vím, že ta jedna písnička se tu furt dohrává dokola, ale... No bych musel stáhnout víc od toho autora. To je na mě moc práce. Příště už bude větší výběr. No, výběr. Když to takhle chcete. Noc. Kanec. Teď už jsem mám ztratil. Hlavně nespadnout. Hlavně nespadnout. Blázo do hlavy. Tak, už nemám kostky. To už se vykopu. Tak a jsme na povrchu. Mise splněna a já se s váma. Já se s váma loučím, mise žádná nebyla. Bylo to prostě takové prohledávání. Já se s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo, děkuji, že jste si udělali čas na shlédnutí tohoto videa. Takže dejte like, napište nějaký hezký komentář, mačkněte odběr a sakra, jak se já teď dostanu domů?